Teď jsem si myslel, že se to celý posralo, ale tohle udělalo tu celou scénu mnohem lepší. Okay. Původně ve scénáři bylo, že jen přijde, zkusí naplnit skleničku a odejde. Ale jak jste mohli vidět, tak mu to mnohem spadlo. Potom, co jsme to tady uklidili a podívali se na tu scénu, tak to vypadalo fakt dobře. Proto jsme se rozhodli tam nakonec nechat. Tohle ale byla jenom jedna scéna. V dnešním videu ti ukážu, jak jsme to dokázali natočit za 0 korun, jaké 4 největší lekce jsem z toho natáčení odnesl a jak to celý vůbec dává smysl. Lhal jsem vám. Nebylo to úplně za 0 korun. Potřebovali jsme koupit pouze 3 věci. Hned při prvním natáčení na první lokaci, úplně první scéna, tak jsem si všiml, že nám chybějí 2 věci. USB-C na USB-C kabel a USB-C na HDMI kabel. Původně jsem vám je tady chtěl ukázat, ale úspěšně jsem je ztratil. Takže jsme šli v kostýmech do nejbližšího elektra, což bohužel bylo Planeo, aby jsme si koupili 2 kabely, které všichni máme doma po. Jo, tohle byla věc, co jsme mohli vyřešit i za 0 korun, ale prostě jsem zapomněl, no. Zabouchli jsme se v bytě, jak se nám to povedlo? Jak se nám povedlo se zabouchnout v bytě? Ano. To bys mi měl říct ty vole. Stálo to ty píčo 600. No, Nebo jako to mělo stát liter, ne? Mělo to stát 1200, vole, blbečku. Jak to ani neví, protože to neplatím. 40krát kontroloval ty skurvený dveře. Pak jste si ze mě dělali prdel a když jsem odjel, tak se zabouchu, vole. No, pak jsme čekali na zámečníka. Ty kdo jsme zavolali, my jsme čekali chvilinku naštěstí. Blud přijel, řekl 1200, odemkl to, Blud to chtěl, vole, v keši. Pořádně 1200, víš co. A já jsem mu to chtěl dát, my jsme mu to chtěli dát převodem. Tak řekl, vole, a my jsme vyhrabili jenom 6 kg, vole, v papírovkách, tak řekl, jdem do píči. Tak mu dáme 6 kg do hajzlu. On to nějak tak řekl, ne? Jo, řekl, jděte do prdele. Já jsem dělal si 6 kg a šel do hajzlu, no. Bylo to frajer, My jsme mu ještě potom psali, že mu to fakt chceme dát. Jo, já jsem to chtěl, tak my jsme mu to chtěli zaplatit bankovním převodem, nenapadlo, jestli nevezme QR kód, jo. No, asi. Ale to frajer, jsem. Film to začal natáčet 7.7. Kdy si myslíš, že jsem asi tak psal scénu? Ano, půl roku předtím. Přesně 30.12. jsem začal. Kamo, to byl minulý rok už, ty vole. Původní myšlenka byla v tom, že znáš ten pocit, kdy prostě přijdeš domů, usneš a zbudíš se třeba v 8 večer, máš vyschlou hubu, jsi spocený a třeba ti, kámo, nemůžeš najít mobil nebo sluchátka. Přesně tohle mě napadlo, když jsem večer usínal. Rychle jsem se zvedl a šel si na tabuli napsat, o čem ten film má být. Nějakou dobu mě to na ty tabuli leželo a trvalo mi pár dní, než jsem se do toho dokopal. Přišlo mi to jako jednoduchý nápad, co byl levnej, snadno zrealizovatelný, měl hloubku a mohl jsem se ani vyzkoušet všechno, co jsem se do té doby naučil. Prostě ideální kombinace, co mi prostě dávala smysl. Samozřejmě ještě před tím natáčením tak jsem hercům poslal scénář a všechny potřebné informace. A stejně mi kluci psali, kde má být sraz, takže z tohoto jsem poznal, že se na ten scénář ani nepodívali. Jako já moc taky ne a je to vidět v posledních behind the scenes. Bylo to fakt vidět, že ten scénář prostě neuměli. Ale do některých scén to přineslo tu autenticitu, kterou to celou dobu potřebovalo. Nějaký ten lidský jako spice, prostě to, jak by to reálně řekli. To, že já to řeknu nějakým způsobem, neznamená, že to takhle musí říct oni. Takže do budoucna budu klukům dávat volnější ruku v tom, co tam chtějí říct a nemusí to být všechno podle scénáře, přesně. Ta scéna s tou skleničkou tam vůbec nebyla a přitom to tam tak skvěle sedělo. Jako třetí lekci jsem se vybral důvod, kam vlastně zmizel nějaký budget náš a to je paměť. Já myslím, že po tomhle minimálně já si u sebe víc budu nosit klíče. Zjistil jsem, že i v jednočlenném týmu jde vytvořit takhle skvělý film. Všude jsem viděl tady ty hezký short filmy, kde byl 20členný tým s rolema, o kterých jsem v životě neslyšel. Jako CDIP. V životě jsem o tom neslyšel. A zjistil jsem, že i v jednočlenném týmu to jde. Takže pro vás, co chcete něco takového začít, jste na to začátku sami, tak vůbec se neboj. Ty lidi se nahrnou na tebe. Jenom musíš ukázat, co v tobě je. A neboj se začít, i když jsi na to sám. Ty pičo, tohle byla slušná motivace, ty vole. Pokud si vydržel až sem, tak do komentářů napiš tohle,
tady se podívej na samotný film a tady máš behind the scenes.